Dne 28.3. se 8. třída zúčastnila exkurze do Legio vlaku. Po krátké cestě k hlavnímu vlakovému nádraží Třinec jsme tento zrekonstruovaný historický vlak, který připomíná první světovou válku, našli. Již o den dříve se této zajímavé exkurze zúčastnila i 9. třída. Nejprve nám byl promítnut krátký film, který nás uvedl do období první světové války. Nemohu uvěřit, i když ani tam. Po zhlédnutí asi 10-minutového videa jsme se rozdělili do dvou skupin a odešli na prohlídku vlaku s přiděleným průvodcem. Navštívili jsme například jídelnu, vagon se zbraněmi, lékařskou místnost či vagon, kde legionáři trávili nejvíce času, tedy tam, kde vojáci přespávali. Měli jsme pod kolem dynamo, takže nebyl problém si vyrobit šťávu přímo za jízdy. Na začátku tak byl vlastně nápad členů jednoty Československé obce legionářské v Mladé Boleslavi, kteří přišli s tou ideou putovní výstavy, která by připomínala československé legionáře, která by zároveň připomínala ty ešelony československých vojáků na Sibiři a umožnila by dostat tuhle výstavu co nejblíž k lidem po celé republice. Exkurze se mi líbila hodně, dozvěděli jsme se hodně věcí o minulosti. Dozvěděl jsem se něco určitě o první světové válce i o vlacích, jakou měli výbavu. Exkurze byla velice zajímavá, když jsem sem šel, tak jsem nevěděl moc, co od toho čekat. Dozvěděli jsme se hodně o historii, o legionářích, o kterých se vlastně až tolik neví. Jedna taková perlička, co zaujala mě i naše studenty určitě, bylo, jak vykonávali potřebu v těch vlacích, což bylo takové vtipné, že vlastně jenom vystrčili zadek a vykonali tu potřebu ven. Všichni žáci tuto exkurzi velmi chválili a jistě se jim cenné postřehy hodí nejen do hodin dějepisu. Pro Bezruč TV Aneta Fejšová a Dominik Maroš.